Sibiř, Bajkal, Tuva, Altaj, mohutnost a nádhera sibiřských řek, třeskuté mrazy, vůně léčivek. Vše, co Sibiřanům dodává jejich legendární sílu. Sibiř. Světová značka. Siberian Health. Zrozená Sibiří, uznaná v Rusku i ve světě. Jedna z nejvýznamnějších na trhu Ruska v oboru biologicky aktivních doplňků stravy. Od samého okamžiku svého vzniku sází společnost na novátorské produkty a na receptury ruských vědců. Vsadili jsme na přírodní zdroje Sibiře a Dálného východu Ruska. Spolupracovníci ve vědecké a inovační sekci společnosti autorsky zpracovávají produkty a programy. Prostřednictvím vlastních výrobních kapacit společnost a partnerské podniky uskutečňují jejich nejsmělejší vize. Expertíza, autorská kontrola, prosazení a podpora. Moderní střediska služeb pro klienty v Evropě, v Asii i v Americe. V současnosti je legendární Siberian Health dostupné každému, kdo touží po světlém, plnohodnotném způsobu života, kdo chce měnit okolní svět. Být potřebný, pro svět důležitý. Vidět, že tvá práce a tvůj život jsou pro svět hodnotou. Po 16 letech působení na trhu již víme, proč jsme skutečnými odborníky ve svém oboru. Je k tomu 10 důvodů. Nazýváme je 10 výhodami produkce Siberian Health. Předpokládám na základě statistik k ozrodu a zániku společností, že Siberian Health se může zařadit mezi ty společnosti, kterým je dáno existovat celá staletí. O výhodách produkce Siberian Health bude přednášet Jurij Gičev, doktor medicíny, akademik Ruské ekologické akademie. Téměř 40 let se zabývá výzkumem účinnosti přírodních biologicky aktivních látek. Se svými přednáškami vystupuje po celém světě. Autor a spoluautor více než 400 vědeckých prací a publikací věnovaných zásadní problematice adaptace a ekologie člověka. Jurij Gičev je iniciátorem vypracování více než 40 receptur komplexních produktů, využívajících biologicky aktivní látky. Jednou z prvních a zásadních výhod společnosti spatřují v existenci koncepce. Vědecky podložené koncepce, na jejímž základě je založena veškerá činnost, počínaje přípravou, přes výrobu až po distribuci produktů. To považuji za velice důležité, neboť základní koncepce byly vypracovány členy našeho vědeckého a inovačního střediska. Takže veškerá vědecká činnost společnosti je založena na 4 autorských koncepcích. Koncepce mikronutrientologie, koncepce adaptace, koncepce ochrany a čistoty vnitřního prostředí organismu, koncepce biorytmologie. Koncepce mikronutrientologie, věda o účincích mikročástic, které existují a nacházejí se v potravinových produktech, v rostlinách, v produktech živočišného původu, které přestože jsou v nich přítomny v minimálním množství, vykazují kladné účinky na organismus. Tyto biologicky aktivní látky jsou přírodními sloučeninami. Právě tato koncepce je výlučně naším dílem. Druhou základní koncepcí je koncepce adaptace. Na základě údajů výzkumů sibiřské sekce Ruské akademie věd, které probíhaly více než 30 let pod vedením Jurije Petroviče Gičeva, je známo, že až 60% populace nepociťuje svůj stav jako dostatečně dobrý. Člověk cítí, že něco s jeho organismem není tak úplně v pořádku a přitom potřebuje vést svůj život obvyklým, aktivním způsobem. Právě to je ten střední průměr.
Oblast populace, pro kterou užívání našich přípravků může být nezbytností. Třetí, principiálně důležitá koncepce, na níž je založena většina produktů Siberian Health, je koncepce ochrany a čistoty vnitřního prostředí organismu. Koncepce očisty vnitřního prostředí organismu je základem. Předtím, než započneme s ozdravením, předtím, než se dostaví zřetelný efekt rozličných procedur, efekt zdravého způsobu života, je nutné připravit svůj organismus. Až 60% populace žije v ekologicky nepříznivých podmínkách. Znečištění vzduchu, vody, půdy, nekvalitní potraviny s chemickými příměsemi. To vše vnáší nečistoty v náš organismus. Postupem času se nečistoty nahromadí. Mění procesy biochemických reakcí v organismu. V určité etapě iniciují předpoklady k rozvoji mnoha potíží. Nyní je zde k dispozici široké spektrum našich produktů. A vůbec, jestliže se podrobněji budeme zabývat mechanismem jejich působení, potom zjistíme, že téměř všechny, tak nebo onak, pomáhají našemu organismu přejít ke zdravému způsobu života. Mnohé biologicky aktivní přípravky působí velice účinně, jestliže před jejich užitím provedeme jakoukoliv komplexní očistu vnitřního prostředí organismu. A nyní na závěr koncepce biorytmologie. Vypracovaná před více než 80 roky. Základem koncepce jsou zákony biorytmů. Pochopení toho, kdy a co si lidský organismus osvojuje s maximálním efektem. První přípravky, které zde byly vytvořeny, jsou produkty série Živá kletka. Věnujte pozornost názvům. Ranní formule, večerní formule. Rytmy zdraví. Ranní formule, večerní formule. Již sami o sobě počítají s nezbytností rozvržení a rozdílného užití biologicky aktivních látek, které jsou hodnější a potřebnější po ránu v ranní formuli a které jsou nutnější v podvečer ve večerní formuli. Siberian Health již dávno vyřešila tento problém. Mimochodem, dosud přípravky cíleně určené pro regulaci biorytmů nebo takové, které specifičnost biorytmu berou v úvahu, existují pouze v Siberian Health a je jich už celý arzenál. Druhá z důležitých výhod je vlastní vědecká a inovační sekce Siberian Health, která sjednocuje nejvýznamnější intelektuální veličiny v oboru mikronutrientologie a vědce zabývající se vytvářením biologicky aktivních doplňků stravy. Je to sjednocení jejich dlouhodobých zkušeností. Mnozí z nich jsou vynálezci, tvůrci patentů, jedinečných autorských receptur, které nám poskytují a my je aplikujeme jako první. Jsme přímo u zdroje jejich vizí a ty jsou uskutečňovány pod jejich přímým dohledem od samého počátku. To je ohromná výhoda. Kromě toho je vědecká a inovační sekce i archivem, knihovnou, hotovou pokladnici objevů, nových poznatků, stále se zdokonalujících vědomostí, publikovaných v nejrůznějších jazycích. Publikujících se na různých jazykách. Jaké jsou nové technologické objevy? Jaké nové biologicky aktivní látky byly získány z rostlin a jiných produktů? Jaké jsou jejich klinické účinky? Jak dopadly výsledky dlouhotrvajících experimentů? To vše je nutné zodpovědět, než se objeví nové přípravky, nové postupy, nové technologie. Vlastní výrobní kapacity a sekce logistiky Siberian Health. Umožňuje nám držet krok s dobou a možná ji trochu i předběhnout.
Vlastní výroba je předpokladem pro neustálou inovaci technologií. Hlavně je předpokladem pro výrobnu moderní, certifikovanou dle mezinárodních standardů, která operativně reaguje na veškerou a libovolnou poptávku trhu a neustále se rozvíjí. Umožňuje nám přenastavit výrobní linky pro nové látky, které je nutné zahrnout pro nové receptory, kterými se modifikuje původní forma. To vše je možné vykonat rychleji a efektivněji ve vlastním výrobním závodě. Je to zárukou čerstvosti produktů a kontroly všech úrovní a výrobních etap. Čtvrtá z nejdůležitějších výhod je surovinová základna, pocházející z různých oblastí světa. Sibiř, Altaj, Bajkal. To jsou oblasti, odkud odebíráme suroviny pro naše produkty. Bajkal, jedno z nemnohých přírodních jezer, které jsou pod ochranou UNESCO. Není to jenom proto, že se jedná o mohutný rezervoár té nejčistší vody, oblast s mimořádným mikroklimatem a jedinečnou ekologií. Pátá zásadní výhoda Siberian Health – patenty. Klíčové produkty Siberian Health jsou v současnosti chráněny patenty. Ty jsou vydány Ruskou federací. Patent není jen odměna za objev, za inovaci. Je to také ta nejlepší ochrana tohoto objevu. Ochrana, která má velký význam. Díky tomu, že patentem je prokázána inovativnost, jsou naši pracovníci neustále motivováni k optimalizaci našich přípravků. Dalším důležitým momentem je velké množství komplexních programů, vypracovaných a autorizovaných těmi, kdo je vytvořili a nacházejících se ve vlastnictví Siberian Health. Tvůrci mají konkrétní jména, vycházejí z konkrétních výzkumů a zkušeností významných vědců, včetně spolupracovníků vědecké a inovační sekce. Programy se tvoří v souladu se zkušenostmi každého z autorů a kombinují se ze základních produktů, vytvořených a vyrobených v Siberian Health. Jsou to vždy komplexní programy. Prakticky kterýkoliv z našich klientů může od našich konzultantů obdržet program pro vyvážené stravování. A to je velmi důležité. Výzkum a navazující kroky v činnosti Siberian Health mají velice důležitou úlohu. Počínaje rokem 1998 naše společnost iniciuje a financuje značné množství klinických výzkumů svých produktů v těch nejlepších vědecko-výzkumných institucích Ruska. V současnosti tvoří základ klinického výzkumu produktů Siberian Health více než 100 zkoušek, které probíhaly měsíc až půl roku. V různých místech, na různých klinických pracovištích je výsledkem potvrzení toho účinku, který vykazují naše produkty. Je to velice důležité i pro potvrzení autority, i pro potvrzení efektivity, i pro reklamu. To vše ujišťuje klienta, který spolu s námi využívá naše produkty. Vysoce profesionální, rozvětvený v mnoha úrovních systém školení. Jsem hluboce přesvědčen o tom, že v dnešní době masivní konkurence na trhu doplňků stravy se vědomosti o produktu stávají doplňkovým nástrojem podnikání a zásadní měrou přispívají k vítězstvím v konkurenčním boji. Semináře, konference, lekce, akce. To vše zvyšuje úroveň vědomostí o produktech, o jejich účinnosti a o výhodách podnikání se Siberian Health. To, co zde prezentuji, je systémem školení mnoha úrovní a zvyšování kvalifikace našich partnerů, konzultantů i lékařů.
současnosti je v Siberian Health sjednocen celý proces. Počínaje vizí, přes stvoření receptury a zrod produktu, až po jeho předání konečnému spotřebiteli, kontrola a expertíza ve všech etapách, vypracování, výroby, logistiky, reklamy, solidní a moderní zastoupení na hlavních třídách mnoha světových metropolí, internetový obchod, zpětná vazba s firmou. Možnost spojit se s tvůrci, zpracovateli, kolektivem výroby a distribuce, možnost položit jim jakoukoliv otázku. Na jednotné adrese, na jednom webu. Stálá kontrola na všech etapách výroby. Počínaje vizí a konče výrobkem. Neustálá odpovědnost na každé z etap. Odpovědnost jmenovitá. To vše tvoří další výhody naší činnosti. Důležitá okolnost, o které neustále hovoříme na setkáních pro zvyšování kvalifikace partnerů. Optimální soulad, cena, kvalita, účinek. Naši konzultanti musí velice seriózně pracovat s touto výhodou. Vzhledem k současnému stavu konkurence na zahlceném trhu výroby a distribuce biologicky aktivních doplňků stravy. Spojení slov cena a kvalita je poměrně všední. Je velmi známé a užívané. To je správné a je to i dobré. Je to i důležité. Avšak málo hovoříme o třetím součiniteli této rovnice. Já ho zdůrazňuji neustále. Je to účinek. Je možné ohromit velkolepým souslovím cena, kvalita. Avšak ani zdaleka to neznamená, že existuje nějaký účinek a jak značný je. Je možné získat nádherný výrobek, ale jeho efektivita bude zpochybnitelná. Proto uvedu jediný jednoduchý příklad. Adaptovit. Většina tonizačních produktů uváděných na trh obsahuje pouze jeden nebo dva adaptogenní komponenty. V Adaptovitu jsou koncentrovány extrakty více než 5 nejznámějších energii stimulujících látek, takových, jakými jsou extrakt kořene parchy léčivé, zvané též maralí kořen, rozchodnice růžové, kořene eleuterokoku, ženčenu a klanoprašky. Jejich optimální poměr je v přípravku stanoven na základě matematické modulace. Výstupem je novátorský produkt, zhotovený špičkovou technologií a vyznačující se i optimální cenou. Všechny tyto technologické inovace jsou velmi drahé, avšak cena na výstupu se v případě našeho produktu ukázala naprosto konkurenceschopnou ve srovnání se všemi produkty obsahujícími energii stimulující komponenty. Dokonce mnohé z nich předčila právě přiměřeně vysokou cenou. Právě to je příklad vyváženosti. Cena, kvalita, účinek. Stejně mohu hovořit o libovolném jiném produktu. Důkazy existují. Počínaje rokem 2008 svět zachvátily krize, které trvají dodnes. A mnohé společnosti doposud nenašly odpověď na otázku, kudy z nich. Představte si, že většina společností je v poklesu produkce, padá do červených minusových čísel. Ale Siberian Health je na vzestupu. Navyšuje ne o 1, 2, 3%, pro které se radují mnohé společnosti, ale o 60 až 70%. Podle výsledků měsíce března roku 2012 působí společnost v 18 státech světa. Její klíčové produkty, oblíbené v Rusku, dosahují čestné umístění i na nových konkurenčních trzích. Přicházíme na trh, kde jsou spotřebitelé vychováni v tradici používání biologicky aktivních doplňků stravy jako normální součástí zdravého životního stylu. Jsou mnohem více vzdělaní. Jsou v tomto stylu vychováni.
A taky mnohem rychleji ocení kvalitu a účinnost nového produktu. Vyvážený soulad, cena, kvalita, účinek. To západní konzument pochopí velice rychle. Jurij Gičev je přesvědčen, že Siberian Health a sibirské ekologicky čisté oblasti jsou indikátory kvality a efektivity. Uvedu příklad. Ameriku. Pouze ve státě Utah je více než 10 špičkových výrobců a distributorů doplňku stravy. Ale naše produkty již i tam získávají dostatečně rychle nezpochybnitelnou popularitu. Proto vidím jako nezbytné postupovat dále i v Evropě, i v jiných zemích, protože naše značka již má své jméno. A jsem si jist i tím, že přicházíme s žádanými, vysoce kvalitními a účinnými produkty. Siberian Health. Svět, ve kterém se žije lépe.